Dámy a pánové, já vás tady srdečně vítám na 45. takže jako vždy jubilejním archivním čtvrtku. Dle tématu usuzuji, že jste přišli si poslechnout něco, co vám chybí, obohatit se. Tak v tom případě mezi námi dnes vítám dva řečníky. Jednak Petra Žabičku, který zahájí. Petr Žabička je náměstek ředitele Moravské zemské knihovny. A pak Pavla Doležala, vedoucího oddělení IT Zemského archivu v Opavě. A hnedka předám slovo Petru Žabičku. Tak dobrý den. Já bych vám řekl to, co vidíte, to znamená něco o projektu Pero OCR, ale na to naváže potom hodně kolega, takže to zmíním jenom krátce a spíš se zaměřím na ty všechny ostatní věci, to znamená, jak v knihovnách, nejenom v Moravské zemské knihovně, ale jak se chystáme využívat AI, nebo jak ho už využíváme. Začnu ale prakticky, protože bych rád, aby jsme se dostali na stejnou úroveň pochopení toho, co jsou to digitální knihovny, o čem mluvím a co je to Kramerius, protože vy pravděpodobně jste s nějakou z těch digitálních knihoven se setkali, pravděpodobně si říkáte, proč jich je tolik, proč není jedna, ve které by bylo všechno, proč je to tak složité. Samozřejmě, že to má nějaké historické kořeny. Když začnu obecně, tak Kramerius je digitální knihovna, která podporuje v podstatě všechny typy dokumentů, které se typicky nacházejí v knihovnách. Řekněme, co neumíme v této chvíli, tak je ještě video, 3D objekty a potom datová CDčka, bych řekl všechno ostatní, to znamená zvukové dokumenty, mapy, všecko, co má vlastně charakter nějakého dokumentu, který se dá jednoduše naskenovat, tak to už Kramerius v nějakém různě sofistikovaném způsobu zpřístupnění podporuje. Z těch zajímavějších věcí v poslední době jsme udělali hodně velký pokrok v oblasti mapových děl a vůbec zobrazování georeferencovaných map, takže to si můžete potom rozkoumat. Ten obrázek je poměrně zásadní, protože ten ukazuje tu složitou situaci, tu složitou mapu digitálních knihoven v České republice a toho, co v nich je. Já se to pokusím trošku přiblížit. Tady jsou vlastně digitalizované fondy jednotlivých knihoven, Národní knihovny, Moravské zemské a dalších spousty knihoven. Potom jsou digitální knihovny, tohle je digitální knihovna Národní knihovny MDK.cz, tohle je digitální knihovna Moravské zemské knihovny a pak jsou digitální knihovny různých knihoven. Jak vidíte, tak tady už dochází k tomu, že v těch jednotlivých digitálních knihovnách se hodně překrývají ty věci, co tam jsou, že dejme tomu Moravská zemská knihovna má i 95% toho, co má ve své digitální knihovně Národní knihovna ze svých vlastních fondů a naopak, ale není to 100% překryv. Jo? Takže jsou tam právě tady tyhle problematické věci. Potom samozřejmě každá ta knihovna má ještě nějakou další množinu z různých jiných knihoven. Většinou to má historické důvody, že byl nějaký projekt, kde ve spolupráci dvou institucí se něco zdigitalizovalo a pak to skončilo v digitální knihovně jedné z nich. Teďka v poslední době my jsme spolupracovali s Muzeem umění v Olomouci, takže máme třeba v Krameriu digitalizované grafiky a hudebniny a další věci z arcibiskupské knihovny v Kroměříži. Potom, aby se to trošku zjednodušilo, tak jsme se rozhodli, že postavíme nějaké agregátory. Těch agregátorů je více. Jednak je to Česká digitální knihovna. Ta by v budoucnu měla obsahovat to, co je v českých digitálních knihovnách ve všech. To znamená, že to je to místo, kde byste v budoucnu měli všechno najít. Ale teďka probíhá vlastně jakási konsolidace, uzavírají se smlouvy. Ty kramerie, které se do té České digitální knihovny dostávají, tak musí sami být v nějaké verzi, to znamená, že ty knihovny je musí upgradeovat, což nějakou dobu trvá. Takže teď už v České digitální knihovně najdete všecko z Národní knihovny, s výjimkou manuskriptoria, to je kapitola sama pro sebe, všechno, co je z Moravské zemské knihovny, potom z řady dalších digitálních knihoven, ale není tam ještě všechno. Dočasně funguje digitální knihovna CZ, což je vlastně rozhraní, které využívá toho, že všechny ty systémy Kramerius mají nějaké rozhraní, nějaké API a na té adrese digitální knihovna CZ najdete vlastně, řekněme, většinu Krameriu, taky ne úplně 100% všechny, v jednom rozhraní na jedné adrese, ale musíte si prvně vybrat. Nedá se tam prohledávat přes všechny ty kramerie najednou.
A to je právě ta slabina, kterou chceme řešit právě tím portálem Česká digitální knihovna, kde by pak mělo být všechno. No a potom ještě probíhá indexace, kde vlastně obsah té České digitální knihovny se indexuje do portálu knihovny.cz, včetně full textu. To znamená, že teď na portálu knihovny.cz najdete to, co je v České digitální knihovně, plus tam máme metadata i z těch dalších krameriů, takže v této chvíli knihovny.cz obsahují asi nejúplnější korpus toho, co bylo u nás zdigitalizováno na jednom místě, vyhledatelné na jednom místě. A potom ještě samozřejmě tady Europeana, kde probíhá nějaké sklízení, ale jenom volně dostupných dokumentů do Europeany, ale tam je to teďka v procesu nějaké zásadní změny, takže ještě to nemůžu doporučit, že by to byl nějaký portál, který by mělo smysl používat, protože by jste tam našli třeba z České republiky to hodně, tam má smysl to prohledávat spíš v kontextu tom evropském. Takže je to poměrně složité, tady mám potom ještě přehled toho, jak to vypadá v té České digitální knihovně, tady ten obrázek už je starší, těch titulů je tam už víc než 300 000, podstatně i víc než 138 milionů stran, což je tady na tom obrázku, takže, ale ta Česká digitální knihovna je opravdu v současné době největším indexem digitálních knihoven u nás. No a teď se dostáváme k tomu strojovému učení už a prvně jsem dělal takový přehled toho vlastně, jak se strojové učení umělá inteligence dá využít v kontextu digitalizace a zpřístupnění digitalizovaných dokumentů. Samozřejmě tím neříkám, že všechno to, co je tady napsáno, tak už funguje, odehrává se a podobně. Například hned ta první věc řízení automatického skeneru je věc, kde je velký prostor pro zavedení podpory umělé inteligence, ale třeba ty stroje, které se v České republice nachází, nebo vůbec které jsou na trhu, tak jsou třeba 10 let staré a prvky strojového učení se tam v té době, kdy ty stroje vyvinuli, ještě nepoužívaly. Ale věřím tomu, že prostě v nějaké brzké době, tak jak se teď velmi rozvíjejí obecní roboti, humanoidní, kteří budou umět kde co, takže časem dojde i na ty specializované roboty pro knihovnictví. Další takové ty věci, které se dají, kde se dá strojové učení využít jednorázově, tak je scelování velkých dokumentů. Tam máme teď projekt, kde jedna z těch aktivit je právě to, aby jsme se naučili dobře scelovat velké dokumenty. Tam nenutně musí to být strojové učení, můžou na to být použity jiné algoritmy, ale je to prostě problém, který řešíme. Mapy, prostě, které jsou například větší než A0, což je náš největší skener, tak už musí se skenovat po částech, můžou být natolik velké a obtížně manipulovatelné, že se nedají rozumně ani na tu A0 po částech položit, to znamená, že se to musí skenovat třeba z ruky foťákem a podobně. Takže tam se potom najde prostor pro zase nějaké algoritmy, které ty jednotlivé části sesadí dohromady, vyrovnají barvy a podobně. Tvorba bibliografických metadat, to je problematika zajímavá sama o sobě, protože ta se netýká samozřejmě jenom digitalizace v knihovnách nebo v kontextu knihoven, tak je to samozřejmě i běžná katalogizace. Tam už jsme nějaké pokusy v minulosti dělali, někdy před, nevím, třeba 7 lety, tak jsme v rámci jednoho projektu se ve spolupráci s Vysokým učením technickým v Brně pokusili dát dohromady systém, který by bral bibliografické záznamy a případně plné texty, pokud existují k tomu, a snažil se jednak rozhodnout, jestli je to beletrie, anebo je to odborná literatura, to co je mu předhozeno tomu stroji, a v druhém kroku kategorizovat vlastně to, co dostane předhozeno, do asi 500 kategorií konspektu, což jsou kategorie, které třeba u nás v knihovně používáme pro stavění fondu na regálech. Úspěchy tam nějaké byly, samozřejmě není to 100%, a v té době samozřejmě ty modely byly ne tak dokonalé oproti tomu, co je dneska. Nicméně používáme to třeba na portálu knihovny.cz, kde doplňujeme vlastně ty kategorie
do těch bibliografických záznamů, kde ty kategorie nejsou ručně vytvořené. Což znamená, že potom, když uživatelé si to filtrují, tak se dostanou i na ty záznamy, které by jinak vlastně zmizely, protože třeba když se rozhodnu, že chci českou literaturu, zatrhnu si to, tak pokud to není v tom záznamu, tak vlastně ten záznam se nenajde. Takhle vlastně se dá doplnit ta informace a uživatel se dostane k většímu množství dokumentů a je určitá pravděpodobnost poměrně velká, že ty dokumenty jsou relevantní. Další taková oblast, ta už se týká přímo digitalizace, je oblast ořezu, úpravy obrazu, ale taky zvuku, videa. Může to být i třeba převod zvuku na text a podobně. Prostě takové ty kroky, které když už něco digitalizuju, tak potřebuji udělat proto, abych potom mohl ten digitalizát prezentovat v nějaké rozumné kvalitě. A poslední věc, a o té budu mluvit později víc, je tvorba strukturálních metad. To jsou ty informace, které vlastně se vážou ke struktuře dokumentu. Říkají, tahle ta stránka má číslo třeba 100, tahle ta stránka následuje, má číslo 101, tahle ta stránka je prázdná strana, tahle ta stránka je titulní list, tahle ta stránka je tiráž a podobně. Potom je další skupina využití a to jsou věci, které se dají dělat opakovaně a má smysl je dělat opakovaně. To jsou věci, které se týkají, a o tom zase budu mluvit podrobněji, týkají třeba identifikace obrázků na stránce, identifikace dalších objektů na stránce, provádění optical music recognition nebo optical character recognition, to znamená převody textu nebo hudby do nějaké elektronické podoby, dále potom zpracovatelné. A procesy, které by teoreticky stačí udělat jednou, ale zase jak se algoritmy zlepšují, tak, nebo ty modely, tak se dají, nebo má smysl je udělat opakovaně, to znamená automatická identifikace článku a kapitol v dokumentu, segmentace textu na části, nějaké lepší zpracování toho textu, a nebo potom tvorba indexů a případně i využití těch dat k trénování velkých jazykových modelů. Potom je další skupina možností využití a to je využití během zpřístupnění. To jsou ty věci, které se nedají udělat dopředu, protože závisí na uživatelských požadavcích. To znamená, to, co znáte a co už je dneska běžné, jsou ústní dotazy, to znamená, zapnu si mikrofonek a místo, abych to naťukal, tak to řeknu. Ten dotaz pak typicky vypadá trošičku jinak, než kdybych ho psal, ale ten stroj si to dokáže převést, což už je dneska běžné, ale je zatím schované právě nějaké to AIčko. Potom jsou to překlady a to už můžou být právě překlady i toho uživatelského dotazu, nebo naopak potom překlady vlastně toho dokumentu, který ten uživatel dostane. Sumarizace dokumentu nebo části dokumentu, čtení dokumentu a potom takové ty zásadní věci, jako jsou hledání, doporučování, podobnosti. Mám obrázek a hledám text, který je tomu obrázku podobný, nebo naopak. Hledám text, který je podobný nějakému jinému textu a podobně. Samostatná kapitola je našeptávač nebo doporučovač toho, co dál by se člověk mohl zeptat, nebo potom obecný chatbot, který už asi jste se s tím setkali, že se můžete s chatbotem bavit nad nějakým konkrétním dokumentem nebo nad seznamem výsledku vyhledávání. A pak jsou tady ty speciální úlohy, které už jsou závislé na nějakých specifických datech a specifickém zpracování těchto dat. Jo, to můžou být generování databází právě z nějakých slovníků třeba nebo tabulek a podobně, anebo jakékoliv další úlohy. My vlastně v oblasti strojového učení jsme začali už před asi 7 lety projektem Pero OCR. Ten projekt už skončil před 2 lety, nicméně ten systém se dále rozvíjí a to je právě to, o čem tady bude mluvit kolega. Tím primárním cílem bylo zlepšení OCR, to znamená zlepšení převodu obrazu do textu. V té době samozřejmě jsme měli ten zásadní nedostatek, že jsme neuměli vůbec převádět rukopisy do textové podoby. Byl problém i se starými tisky, z jakékoliv historické druhy písma, tak závisely na tom, jestli, když to bylo německy, tak se dalo
ještě ledacos využít, protože třeba ten ABBY Recognition Server měl poměrně, nebo má poměrně rozumnou podporu převodu textu, ale spíš pro právě ty německé, pro německý jazyk, třeba český Schwabach a podobně, tak to vlastně vždycky byl problém. Takže v rámci spolupráce s Vysokým učením technickým se podařilo dát dohromady nástroj, který je volně dostupný a který, tady vidíte, kde to běží, kde jsou zdrojové kódy, který vlastně umožňuje, že si můžete udělat přepis. Kolega vlastně Michal Hradiš, který je hlavním autorem toho systému, tak ho používá i třeba tak, že písemky studentů nechává projet tím systémem Pero a když ten systém narazí na to, že to nedokáže kvalitně převést, tak to vrátí tomu studentovi, aby udělal korekci a tím se ten systém zase lépe naučí, aby byl příště ještě lepší. Takže prostě je to systém, který umožňuje dneska už v podstatě krásně převádět běžné typy rukopisů. Doporučuji, zkuste si to, pokud máte děti, tak vemte jich sešit, naskenujte si stránku, zkuste si to tím prohnat a uvidíte, jak to dopadá. Tady jsou potom ukázky z nějakých starších dokumentů, jak může vypadat ten převod. Nebudu se od toho příliš zastavovat, protože pak uvidíte, jak je to v současnosti. Na ten projekt Pero OCM navázala smršť dalších projektů, které řešíme od loňského roku. Ten první z nich je Smart Digilinka, strojové učení pro digitalizaci tištěného dědictví. Tam je hlavní řešitel knihovna Akademie věd, hlavní technický partner je Vysoké učení technické a pak jsme tam jako partneři ještě my a Národní knihovna. A vlastně z oblasti strojového učení ta dominantní věc je právě ta tvorba strukturálních metadat. Ta hlavní motivace je ušetřit lidskou práci tam, kde to může dělat stroj. To znamená, v této chvíli, když vezmu naši digitalizační linku, tak třeba 2/3 práce se týkají tvorby metadat, postprocesingu, úprav těch naskenovaných věcí a podobně. A jenom 1/3 té práce vlastně je to vlastní skenování. A my bychom rádi se dostali do toho, kdy maximum těch lidí dělá tu činnost, která je vlastně, kde zatím musí pracovat lidé, a to je právě to skenování. To znamená, rádi bychom si ušetřili co nejvíc té práce, kterou může dělat stroj na tvorbě strukturálních metadat. Dalším projektem je OMR. Tam je hlavní řešitel Matematicko-fyzikální fakulta Univerzity Karlovy a my jsme partner. A tam je zaměření na vyhledávání hudební notace. To primární zaměření je na rukopisnou hudební notaci, protože přece jenom nástroje pro tištěnou hudbu už existují. Samozřejmě, když se naučíme dělat hudební rukopisy, tak nějak implicitně budeme umět dělat i tu tištěnou hudbu, protože ta je samozřejmě podstatně stejnější ve srovnání s hudebními rukopisy třeba z doby baroka a podobně. Cílem není vlastně udělat převod takový, aby se to dalo sázet, aby se z toho dalo hrát, ale cílem je udělat převod takový, aby se dalo vyhledávat, aby se dalo vyhledávat podobné hudební motivy v různých dokumentech z různých institucí. Takže jedním z těch výstupů bude jakýsi portál, který bude obsahovat právě hudební dokumenty z různých institucí a bude tam index, který umožní vyhledávat ty podobné notové materiály. Ono to využití potom bude ještě takové, že když identifikujeme v celé digitální knihovně, která, jak jsem říkal, v České republice je to asi 130 milionů stran nebo 140, tak vlastně tam je spousta hudby, která je vlastně třeba v novinách. Jo? Prostě v těch novinách vyšla jedna písnička. A potom jsou badatelé, které třeba zajímá ta jedna konkrétní písnička, jak se profilovala, jak se vyvíjela. A samozřejmě, když budeme vědět, kde všude na těch stránkách naskenovaných jsou noty a budeme je mít zaindexované právě na úrovni těch hudebních motivů, tak bude celkem snadné najít všechny výskyty třeba toho motivu v různých dokumentech.
Tady je potom jenom ukázka, jak vypadá ta vnitřní reprezentace té hudby. Tam ten algoritmus, který potom bude použitý na to hledání podobnosti, tak ten ještě nemáme zafixovaný, děláme nějaké experimenty, ale je tam víc možností a vlastně tam nejjednodušší z nich je už jenom to, jestli vlastně jde ta melodie nahoru nebo dolů, a tohle to porovnávat, tak je dost unikátní na to, aby to fungovalo, když to není jenom prostě několik tónů. Tady je potom ukázka prototypu toho rozhraní. Jsme na začátku, ten systém interně jsme nazvali Makarius, protože to byl kamarád Krameria, tak aby se měli rádi. Další, a tohle je jeden z těch, řekněme, možná do budoucna nejvýznamnějších projektů je projekt Orbis Pictus. Jehož cílem je analyzovat obsah stránek a hledat na nich jakékoliv v podstatě netextové prvky. Nemusí to být jenom prvky vyloženě grafické, protože se snažíme identifikovat i třeba matematické vzorce nebo tabulky, grafy a podobně, ale tou základní myšlenkou je opravdu najít všechny textové prvky, protože ty textové prvky jsou zaindexované pomocí běžného fulltextu, ale právě u těch obrázků to tak není a to bychom chtěli změnit. Samozřejmě potom, když máme ty grafické prvky nalezené, tak se snažíme nějakým způsobem typově kategorizovat. Je to asi 20 kategorií takových těch základních typů právě graf, matematický vzorec, fotografie, perokresba, kresba obecně a máme tam i kategorii třeba inzerátů nebo reklamy a podobně. Takže je to spíš taková ta hrubá kategorizace a uvidíme, co dalšího se povede, protože jedna z těch podrobnějších kategorizací nebo věcí, co bychom rádi měli, tak je i popis textový toho obrázku, to znamená 2 muži tlačící kočárek nebo něco podobného, co už se potom dá využít třeba i při fulltextovém vyhledávání, dá se to využít, když je někdo nevidomý a chce mít větší představu o tom, co je na tom dokumentu, tak vlastně to jsou ty věci, co bychom rádi dosáhli. Potom samozřejmě další možnost vyhledávání podle podobností těch obrázků nebo právě vyhledávání obrázků podle textového popisu, to obrácení vlastně toho požadavku. A jeden z těch vedlejších nástrojů je taky identifikace obličejů na těch obrázcích a potom pokus o vytvoření nějakých zhluků stejných obličejů, to znamená stejných osob, a pokusit se ty osoby taky pojmenovat. Což samozřejmě bude výzva, protože oni někdy ty obličeje, že když je to skupinová fotografie, která vyšla v novinách, tak tam není moc detailů, takže uvidíme, jak úspěšní budeme. Tady je potom, jak to může vypadat, když připravujeme tu datovou sadu, kde v této chvíli už stroj označuje typy těch grafických prvků a říká k tomu nějakou jistotu nebo nejistotu o tom, co to je, a v této chvíli my se to snažíme korigovat, aby jsme měli trénovací sadu. Tady je vidět potom, jak to může vypadat, když zadám textový dotaz a vysíte mi to tam nějaké obrázky, které to našlo. Tady je vlastně ještě ukázka na poměrně malé sadě dokumentů někdy ze začátku 20. století nebo z konce 19. Takže ty obrázky jsou takové hodně podobné, protože tam nebylo moc zdrojových dokumentů. Tady je vidět potom pokus právě o vyhledávání těch obličejů vlastně stejného člověka. Tak jako se zabýváme obrázky, tak se zabýváme v dalším projektu i textem. Tam je zase hlavní řešitel VUT, partneři jsme my a Fakulta sociálních studií Masarykovy univerzity. A tak, jak se v projektu Orbis Pictus zabýváme obrázky, snažíme se je identifikovat a potom s nimi něco dělat, tak tady se tímto způsobem zabýváme textem. To znamená, snažíme se ten text segmentovat na nějaké logické celky, což nemusí být články a kapitoly, ale můžou to být třeba jenom menší úseky textu. Potom se snažíme zase nějakým způsobem zaindexovat,
umožní v nich vyhledávání podobného textu, to znamená, nemusím v svém dotazu vůbec zadat žádné slovo, které se v tom textu vyskytuje, ale mělo by mi to ten text najít, nebo mělo by to najít text, který je podobný. A potom jsou to otázky takové ty už výzkumnější, a to je právě analýza těch dat, třeba vývoje témat v čase, vazby mezi tématy a podobně. Tam vlastně už do značné míry hotovou aplikaci máme to automatické rozčlenění textu dokumentu na části. To se dá uplatnit právě třeba pro encyklopedie slovníky celkem hezky, na to potom máme nějaké navazující aktivity taky, ale to, co může být zajímavé, tak je automatické generování popisků textu, titulky, klíčová slova, důležité části textu, anebo i třeba otázky, na které je ten text odpovědí. A to už je vlastně problematika identifikace těch témat a pro nás, jako pro knihovny, nejdůležitější je tam to vyhledávání. To znamená, podobně jako u těch obrázků, vytvoření nějakého vektoru, který popisuje ten obrázek nebo ten text, potom vytvoření databáze těchto vektorů a vyhledávání v nich. To znamená, když položím dotaz, tak se z něho zase vytvoří vektor, vyhledá se nejpodobnější sada vektorů a ty se potom zobrazí uživateli. Nebo když už jsem v nějakém dokumentu, mám tam nějaký ten kus textu, tak řeknu k tomuhle textu chci ten podobný text, zase vyrobí se z toho vektor, vyhledají se podobné vektory v databázi a najdou se výsledky. Samozřejmě jedna třeba z otázek je právě otázka segmentace toho textu, to znamená, jak dlouhý text je optimální pro to hledání, protože já můžu říct, že ta jednotka je celá knížka, ale může to být taky jeden článek. A jestli znáte, jak vypadaly třeba Lidové noviny před 120 lety, tam byly takové ty zprávy ze zahraničí a bylo to prostě, jak jim to došlo telegrafem, prostě jedna věta navazuje druhá, která je z úplně jiného kontinentu a takhle prostě je to vlastně seskládané a tam už by se správně mělo segmentovat opravdu na ty jednotlivé věty, aby ten kontext dával smysl, protože když někdo hledá prostě něco o nějaké konkrétní třeba rusko-japonské válce, tak ho nezajímá, že v další větě je něco jiného, ale zajímá ho jenom to jedno. Takže už ta samotná problematika správného nasekání toho textu na části a potom jejich indexace je celkem zajímavá. Ono to souvisí i třeba s velikostí potom té vektorové databáze, protože když si vezmete, že máme 140 milionů stránek, ale každá ta stránka může obsahovat takových logických celků několik, tak se dostáváme do poměrně obrovských objemů, obrovských indexů a vlastně ono to musí být ještě pro uživatele snesitelně rychlé. Takže je to celkově zajímavá úloha. A je potom ukázka, jak by mohlo vypadat nějaké to uživatelské rozhraní, kde je rozsekaný ten dokument na části, ale tady tohle je vlastně pořád zase pro přípravu těch datových sad a potom, jak to budeme prezentovat uživatelům, tak to bude vypadat jinak. Tady je zase příklad toho, jak vypadá teď, když tvoříme ty datové sady, tak na kterých se potom ten stroj učí, tak jak vypadají třeba ty anotace textů, to uživatelské rozhraní. A tady je už příklad zase toho vyhledávání pomocí nějakého dotazu. Dával jsem si tam práci, aby opravdu ty slova se tam nevyskytovaly v tom nalezeném textu. Tak, tohle to jsou projekty, kde se snažíme s partnery, a jak jsem říkal, hlavně je to Vysoké učení technické v Brně, postavit nějaké úplně nové modely, nějaké nástroje, kde vlastně je hodně i toho základního výzkumu v oblasti právě strojového učení. Ale v poslední době samozřejmě máme tady spoustu online služeb, které poskytují už nějaké hotové nástroje a říkali jsme si, že nebudeme čekat na to, až se k něčemu dostaneme, až to bude vyloženě výsledkem nějakého z našich projektů a zamyslíme se nad tím, jak bychom mohli vlastně AI nástroje přiblížit lidem už teď. A samozřejmě takové to nízkovisící ovoce tady vidíte, to znamená sumarizace, překlady částí textu, čtení textu. To je v podstatě to nejlehčí, existuje na to relativně spousta služeb
a tak jsme se ve spolupráci s firmou Trinera domluvili na tom, která vyvíjí vlastně frontend Krameria, tak jsme se domluvili na tom, že to vyzkoušíme. Výsledek vám ukážu. Vlastně testujeme to na portálu EOD Open, což je projektový portál postavený na systému Kramerius. Je to digitální knihovna, kde jsou výstupy digitalizace z 11 zemí a díky tomu jsou tam dokumenty v různých jazycích, to publikum je potenciálně různojazyčné a aby se potkali ti lidi, co třeba je to Estonec a chce si přečíst něco ve slovinštině, tak je velmi pravděpodobné, že to nedá. Takže tam opravdu se hodně uplatní třeba ty automatické překlady. Samozřejmě má to problémy. Za ty služby se platí a když se to nadužívá, tak se platí potenciálně i hodně. Když ta cena klesá, tak v závislosti na míře využití to může být poměrně drahé. Proto taky začínáme s tím portálem EOD Open, kde si chceme ověřit, jakou míru propagace mezi veřejností si ještě můžeme dovolit. Potom samozřejmě jsou tam další věci, jako nakolik se můžeme spolehnout na ty externí služby a nakolik uživatelé pochopí to uživatelské rozhraní, které jsme jim nachystali. Tady už je vidět tak, jak je to teď. V Krameriu to znamená, je tam tlačítko, které tam nebývalo, to tlačítko vlastně za sebou skrývá ty AI funkce, které vlastně jsou ty zelené, protože mimo to si můžu pomocí toho tlačítka dělat výřezy obrázku a získat jenom výřez třeba textu, ale ty zelené jsou ty AI funkce. Já to ukážu spíš v praxi, takže zkusím přepnout. Já jsem se zapomněl přihlásit, takže se budu muset přihlásit tady účtem pana kolegy. Doufám, že mě to odpustí. A zkusím najít nějaký dokument, třeba z Innsbrucku. Jsme tam totiž narazili přitom na zkusíme tady tohle a začneme třeba čtením, mám tam nastavenou angličtinu, takže teď mi to bude číst anglicky, tak si to ještě možná přepnu na češtinu. A když si dám čtení... Dá mi to vůbec obtížné. Mým domovem je velký obchod, kde se prodávají látky, lóže, vlněné zboží a další potraviny. Jako vidíte, že to není úplně dokonalý. V našem domě žije 9 lidí. Já, můj otec, moje matka, 4 starší sestry Mali, Resy, Ton. Já jsem třeba spokojený, protože já neumím německy, jo? Vy možná budete mít, ale kdybych tam otevřel něco v té estonštině, tak asi budete rádi, že tomu aspoň trošku rozumíte, jo? Potom samozřejmě, když bych si zvolil jenom překlad, protože tady vlastně proběhl překlad a potom se to teprve četlo, tady se dá zvolit vlastně takhle. Buď ten překlad, můžu si zvolit i to, že si udělám jenom výřez toho textu, který mě třeba zajímá, a potom si chci přeložit jenom ten kousek textu, který mě zajímá. Stejně tak si můžu udělat souhrn. Ten souhrn se vždycky aplikuje jenom na tu jednu stránku. Je to v podstatě dané spíš z technických důvodů, že zase je to drahé a v této chvíli jsme nechtěli dělat to, že bychom poslali vždycky celou knížku na to, aby se zpracovala, protože bychom mohli rychle přijít na buben, ale uvidíme. Jak se budou ty AI služby zlevňovat, tak pravděpodobně budeme moct pracovat s delšími úseky textu nebo právě s těmi logickými celky, které nám třeba identifikují nástroje z toho projektu Semant. Takže tady třeba využíváme toho, že to shrnutí dělá samozřejmě ChatGPT. Už tam je trošku potřeba přesvědčovat, to znamená, že prvně mu to přeložit do toho jazyka, ve kterém to shrnutí má být, a potom teprve dát ten pokyn, aby udělal shrnutí, protože on nemá jinak tendenci třeba to udělat v tom jazyce původního textu nebo přeskočí v půlce prostě a najednou to dořekne v tom jiném jazyce a podobně. Takže
Takže je tam ještě spousta hraní si vlastně ladění těch promptů a podobně. Ale v principu to funguje a dá se říct, že když to nechci celý číst, tak to pomůže. Potom to praktické, jako ten praktický přínos, to právě musíme vyzkoušet, jako co to těm lidem dává, jak to zlepšit, kterým směrem jít a podobně. Třeba u toho překladu, tak tam používáme DeepL a pro to čtení používáme Google API a Google hlasy. Což už jsme třeba narazili, že kolegové ze Slovenska říkali, no jo, ale nám to čte jako anglickým hlasem. No a ukázalo se, že Google prostě nemá slovinský hlas. My potom psali, že jako dost často používají český nebo slovenský hlas, protože ten to čte jako podobněji té slovinštině než ty anglické, ale prostě slovinština nemá u Google hlas, takže buď se budeme muset naučit ještě používat API Microsoftu, nebo využijeme hlasy od ChatGPT a podobně. Jo, je tam, ale třeba ty jsou zase dražší, jo, takže je to prostě spousta takových zatím pro nás neznámých. Podobně s těma překladama, on DeepL zase neumí latinsky. Jo, takže, ale zase ChatGPT by to z té latiny přeložil celkem hezky, akorát teda možná byste se pousmáli nad některými věcmi, pokud latinsky umíte. Jo, takže je tam v podstatě spousta takových otevřených věcí. My třeba pro nás bylo velice zajímavé to, že tím, že se nám v té jedné digitální knihovně sešly věci z digitalizací z různých zemí, tak jsme tam narazili na specifika, která by nás nenapadly. Jo? Třeba, že teď nevím, jestli to je Portugalsko nebo někde, tak ty jejich PDF mají každé slovo na novém řádku. Jo? To znamená, že vlastně, když bych tohle poslal stroji přečíst, tak on klesne hlasem po každém slově. Takže prvně se to musí dát nějak dohromady, aby to dávalo logický celek, ale samozřejmě, protože tam zase nepoznám, co je nadpis, tak ono to po nadpisu neklesne hlasem. Jo? Takže těch věcí, co je potřeba ještě dovymyslet, aby to bylo pro uživatele fakt použitelné, tak je poměrně dost. A vlastně nebudou vidět, protože ten uživatel si řekne, no to je fajn, to funguje, tak jsem spokojený. Jo? Když to nebude fungovat, tak samozřejmě se bude stěžovat. Tak, a co do budoucna? Do budoucna vlastně ty projekty, o kterých jsem předtím mluvil, tak potřebujeme přetavit v praktické nasazení v Krameriu. To znamená to vektorové vyhledávání, tu identifikaci obrázku. Jak třeba vůbec říct tomu uživateli, hele, máme tady nějaké obrázky a můžeš je nějakým způsobem prohledávat. Můžeš si říct, že chceš hledat jenom v nějaké kategorii obrázků a podobně. Takže vymyslet to uživatelské rozhraní bude poměrně náročné. A potom jsou tam samozřejmě ty další vychytávky, jako chci si povídat s touhle knížkou, ale ne s jinou. Chci ale si povídat jenom s touhle knížkou, aby si ten jazykový model nevymýšlel. Podobně, je tam spousta takových věcí, jo, třeba i když máme teďka digitalizované nahrávky z gramu desek, z CDček, převést to do textu, asi by to mělo smysl, aby se dalo vyhledávat v textech písniček třeba. Ale samozřejmě je tam i spousta otázek, ať už etických, protože v současné době autorský zákon umožňuje vlastně, aby jsme vzali všecko, co máme zdigitalizované a dali to třeba nějaké univerzitě, aby na tom natrénovala ty modely. Ale víte sami třeba z médií, že s tím mnohdy potom vydavatelé mají problém, zvlášť v zahraničí jsou velké boje o to, kdo se na čem trénuje ty svoje modely. Samozřejmě v České republice je to specifické v tom, že vlastně my se vezeme, buď je to nějaká zahraniční firma, která díky tomu, že si postahovala z Ulož to, dokud existovalo ještě všechny texty, co tam byly, tak na tom trénuje svoje modely a můžeme doufat, že to nebude povinna někdy v budoucnu smazat, takže by se mohlo stát, že najednou ty modely, které pro češtinu krásně fungují, tak najednou přestanou fungovat, protože firma byla donucena smazat to, co nemá používat. Potom samozřejmě jsou to otázky práv k výstupům AI, a nebo takové ty přenesené. Jo? Třeba já, kdybych vzal něco od Kundery a nechal to tady takhle přečíst, tak kdo má k tomu jaká práva? Jo? A nebo už jenom ten překlad samotný, když je strojový.
tak jak to vlastně je, jako smím to udělat a smím to udělat, když vlastně ten AI nástroj běží lokálně na serveru knihovny, anebo je rozdíl, když to pošlu do Ameriky, kde se třeba to ChatGPT na tom najednou bude učit, to by byl asi problém. Jo? Takže je tam spousta věcí, pak jsou to ty otázky předsudků a učení AI lhát, protože když začnete učit AI lhát, tak se na konci dočkáte poměrně nepěkných překvapení v úplně nečekaných oblastech. Kvalita trénovacích dat je poměrně zásadní věc a to je vlastně to, na čem my jako paměťové instituce musíme pracovat, protože od nás pochází většina těch starších dat, tak my musíme pracovat na tom, aby byly ty data kvalitní a aby potom ty stroje, když se učí, tak aby se naučili správně. Už tady je třeba otázka rozlišení právě toho, co je fikce a co je skutečnost. Jo? Protože ty jazykové modely s tím teoreticky umí pracovat a teoreticky, když jim položím tu otázku, tak oni řeknou, ano, tohle je fikce, tohle je skutečnost, ale je ještě otázka, jestli to bude vždycky pravda. A potom samozřejmě jsou to ty náklady. Máme teďka v digitální knihovně asi 22 miliard slov. Pro češtinu to znamená ještě třeba krát 3 až krát 12 počet tokenů, protože pro češtinu je specifické to, že ty hačkovaná písmena se dost často počítají jako jeden token, ne-li víc. Takže kdybychom chtěli teď vytvořit třeba nebo zaindexovat pomocí ChatGPT celou digitální knihovnu, tak se dostáváme na nějaké možná stovky tisíc dolarů. Jo? Takže prostě nedá se ještě teď dělat všechno. A potom je tady otázka, jako jestli se tady ještě někdy potkáme, nebo už to za nás udělají stroje, jestli náhodou se stroje nestanou jak knihovníky, tak uživateli knihoven. Kdyby vás ta problematika zajímala, tak existuje mezinárodní komunita AI for LAM, která pořádá pravidelná setkání na Zoomu. Není problém kdokoliv, abyste se tam zapojil. Jsou k tomu další nějaké online věci, jako je Slackový kanál, mají nějaký kanál na Xu, Google Groups, GitHub a podobně. Tak, děkuji za pozornost. Tak já děkuji Petrovi Žabičkovi. Jak je naším zvykem, tak případné dotazy, debaty, protesty, povzdechy a nářky až po druhém referátu. A teď už předám slovo Pavlu Doležalovi. Kterého už jsem byl představil. Takže krásné dopoledne. Je pěkné vidět tolik mladých tváří, zajímající se o tuto problematiku. Moje jméno je teda Pavel Doležal, já pracuji v Zemském archivu v Opavě. My zdaleka v tom našem archivním rybníce nejsme v těch technologiích tak daleko, jak kolegové v knihovnách. Nicméně snažíme se o to, aby jsme ten vývoj, který je, aby jsme ho využili. A využili, to znamená, že musíme vědět, že proč to děláme a kam směřujeme. Protože pokud něco děláte dlouho a ztratíte tu myšlenku, proč tu věc děláte, tak velmi lehko zajedete do slepé uličky a s velkým balíkem dat se ze slepé uličky strašně těžko couvá. Takže my na začátku jsme si řekli, že naším cílem je co nejlépe zpřístupnit archivy běžným uživatelům a o to se snažíme. Tak, děláme už to poměrně dlouhou dobu, náš digitální archiv je poměrně rozsáhlý a je to vidět i na těch přístupech uživatelů na stránky digiarchives.cz. Kdybychom se tam teďka podívali, tak tam bude tak zhruba minimálně 400 uživatelů teďka určitě ty naše záznamy tam prohlížet.
My chystáme novou verzi našeho digitálního archivu, která by teďka v následujících týdnech měla být vypublikována pro uživatele, kde jednak se poskytneme nový pohled na data, protože před nějakou dobou vznikly nějaká nová základní pravidla, na to museli reagovat ty systémy, ty pořádací programy, které se v těch archivech používají, a samozřejmě na to musí zase reagovat celý ten prezentační portál, jak ty data prostě přechroustat tak, aby se v tom uživatelé vyznali a aby ty dvě hromádky, to, co je zpracované nějakým způsobem a novým způsobem, aby to bylo viditelné. Ten problém těch nových základních pravidel je v tom takzvané dědičnosti, že záznam sám o sobě vlastně nemusí nést skoro žádnou informaci. Ale abyste pochopili, co ten záznam říká, tak vy musíte ho vidět v tom kontextu těch ostatních údajů, které tam jsou. A to vypadá strašně jednoduše, ale když člověk to se snaží uvést do praxe, tak zjišťuje, že to má strašných problémů. Snažíme se je vyřešit a proto upravujeme i vzhled toho nového digitálního archivu tak, aby tam ta stromová struktura byla viditelná. Další věci, já tady nebudu zabíhat, my se snažíme z toho vstupní brány toho digitálního archivu, přes který nejvíc badatelů chodí, oni už nám nechodí tak často do toho archivu, ale nejvíc těch badatelů si sedne doma v pohodlí počítači a studuje ty archiválie na dálku. A my snažíme z tohohle portálu udělat jakýsi komunikační rozhraní mezi námi jako archivem a s těmi našimi uživateli, kteří sedí u těch obrazovek. A to tím, že doposud jsme jim dávali informace my a my se přesto budeme snažit, aby oni začali dávat i svoje informace zase nám. To znamená, lidé se rádi na sociálních sítích a všude různě dělí o svoje výsledky práce, tak tady k nám budou moct dělat různé indexy k archiváliím, budou nám svoje různé poznatky bádání předávat, budou si je moct sdílet mezi sebou a tohle to chystáme. O čem dneska nejvíc budu hovořit, tak to je využití umělé inteligence a na dalších slajdech ukážu, jak k tomu přistupujeme my. Já jsem k vám přišel z praxe a od nápadu do uvedení do praxe je dlouhá cesta. To, že vás napadne a všechno to, co tady kolega jakoby vykládal, než se podaří zavést do běžných procesů těch obyčejných archivářů, těch běžných lidí, tak to není vůbec jednoduché. Kolegové ví, o čem mluvím. To je velmi dlouhá cesta. Je to náročné. Ten nápad, který máme, a dostali jsme před nějakou dobou, nás napadlo, jak tyhle technologie využít, tak to má spoustu kroků. První věc, že vás musí napadnout dobrý nápad. Potom to musíte obhájit před kolegy, že je to dobrý nápad. Potom na to musíte sehnat peníze. Potom musíte přesvědčit ministerstvo vnitra, ať vám schválí ty projekty. Potom to musíte vysoutěžit a to jste ještě nic nezačali dělat. Potom vám to musíte najít partnery, kterými to budete vyvíjet. Tam začíná ten denní chleba, ta běžná práce, kdy oni to programují, vy to testujete, vy to samozřejmě nikdy nepostavíte jako samostatnou věc, ale musíte to zaintegrovat mezi všechno to, co už máte, musí to mezi sebou se bavit. Potom to otestujete a jste za polovinou. Potom nastává ten čas, kdy vy musíte to naučit ty lidi dělat, napsat k tomu metodiky a všechny to zaškolit a uvést to do běžného provozu toho archivu. Tak to jenom abyste si uvědomili, že ten rozdíl mezi nápadem a praxí je poměrně velký.
Tady jsou věci, které už teďka nějakým způsobem, a o nich mluvil i kolega, už nějakým způsobem máme zaimplementované v našem systému. To využití umělé inteligence ještě před pár lety vůbec představa, že něco dokáže přečíst rukopis, pro mě byla absolutně jako mimo realitu. Dneska je to realitou. Je to výborná věc, prostě to, co nedokážu ani přečíst, ten stroj mi to přečte, anebo mi to pomůže přečíst. Samozřejmě, když něco mám zdigitalizované, mám k tomu nějaké prostě čitelná data, tak můžu na to nasadit nějaké překlady, neumím německy, mám německou kroniku, nedokonale, ale přečtu si, prostě vím, o čem se tam píše, už to může být velkým pomocníkem pro běžného uživatele. A samozřejmě na to nasadit běžné nástroje pro zobrazování, vyhledávání a tak dále. Tohle to nám totiž umožní, já to přirovnávám k tomu, že nasadíme jakési brýle těm uživatelům, kteří nedokážou si přečíst obsah té archiválie, ale přes tyhle ty nástroje najednou můžou se podívat. My jsme doposud v našich systémech vždycky prezentovali ty metadata, ty informace, které někdo připravil velmi dobře, velmi kvalitně. Archiváři připravili metadaty o těch archiválích. Ale podívat se do těch archiválií, to je věc nesnadná mnohdy. A tohle může nám na pomoci se podívat přímo do samotného obsahu a i v něm vyhledávat. Tak, v čem vidím velký potenciál téhle technologie, je databázové vytěžování některých typů archiválí. Například máme ščítací operáty, máme různé typy kartoték, máme třídní katalogy. A my teďka umíme přečíst prostě prostý text. Ale představte si, že zdigitalizujete třeba ščítací operáty, ten stroj zjistí, tohle je jméno, tohle je příjmení, tohle je číslo domů a udělá vám z toho databázi. A v té databázi budete moct hledat. Ušetří to strašně moc práce. Teďka se to dělá ručně a máme toho, třeba náš archiv toho má hodně, i vím, že Moravský zemský archiv už toho má velikou databázi těch věcí a máme typicky naskenovanou sčítání v dané obci. A máte jeden metadatový záznam, ale 1000 snímků. Teďka vám to může rozpadnout na ty jednotlivé domy. Například. O tom taky mluvil kolega. To si myslím, že bude hodně zajímavé, že na různé formou i dotazování, že se zeptáte, prosím tě, nevíš, co se stalo v roku 1945 v obci Moravskoslezský Kočov? A on vám začne říkat tohle a vzal jsem to z těch pramenů. Tam můžeme čekat, že ty technologie, a slyšeli jsme to, že to dokáží. A je to otázka prostě nějakého, možná ne až tak dlouhého doby, kdy se ty technologie nasadí a nám budou napomáhat prostě se v tom množství těch informací lépe orientovat. Tak. Tady je nějaká sumarizace. Tím cílem, proč to celé dělat, pro nás je, aby jsme ty archiválie zase více otevřeli běžným uživatelům, aby jsme je zpřístupnili, aby ti běžní uživatelé se mohli dívat nejenom na tom popisu a nejenom na ty snímky, ale podívat se i do toho samotného a vyhledávat v samotném obsahu těch archiválií. Za mě tím, čím končil Petr Žabička, jestli budou potřeba lidé, tak za mě budou. Má to být určitý pomocník a bude to určitý pomocník. Možná, že to částečně nahradí historiky, ale nikdy to nenahradí archiváře. Tak, považujeme to za zásadní posun
ve zpracování a zpřístupňování těch archiválií, protože budeme se podívat přímo do jejich obsahu. Tak, a teďka jak je to v Zemském archivu v Opavě? Máme nějaké základní systémy, naším základním systémem pro pořádání archiválií je systém ProArchiv 17, tak třeba v Moravském zemském archivu je to ELSA nebo v jiných archivech, ale je to vlastně jedno. Je to prostě nějaký systém, ve kterém jsou veškeré informace, ve kterých pracují naši archiváři a tam prostě dělají pořádání těch věcí. Jsou tam připojené, jsou tam digitalizáty a ty systémy toho archivního repozitory, tam je to všechno uložené, tam jsou ty metadata, tam jsou ty snímky, tak ty jsou mezi sebou propojené. Potom tam máme nějaký ten náš digitální archiv, ze kterého to prezentujeme a nově jsme tam zařadili tady tuhletu systém, který se jmenuje ScribbleSense, navazuje na předchozí systém Pero OCR, vyvíjené na VUTčku a ten systém nám dokáže komunikovat s těmi ostatními. Jak se to dělá? My jsme ten systém nepostavili jako nějaký solitér, jako nějakou hračku, ze kterého se tam jenom budou archiváři pracovat, ale zaintegrovali jsme to k těm všem našim ostatním systémům. To znamená, archivář dělá pořádání, anebo prostě chce něco převést na text, tak to vytvoří ten požadavek v tom pořádacím systému. Tím, že vytvoří ten požadavek, tak se v tom systému toho ScribbleSenseu založí nový dokument. My jsme se rozhodli, aby to bylo co nejjednodušší, že budeme posílat vždycky celou sadu. To znamená, pokud máme nějakou třeba kroniku, tak pošleme prostě všechny snímky té kroniky k tomu převodu. Potom přijde tomu uživateli mail, nějaká notifikace a přihlásí se do toho systému, který je zaintegrovaný přes Active Directory, je tam jednotná správa uživatelských účtů, to je jedno, a ten dokument v tom systému zpracuje. To si mu potom ukážeme, to znamená, musí vybrat podle jakého modelu to chce zpracovat, jaký je to typ písma, v jakém je to jazyce. Prostě ten uživatel musí říct, co po tom systému chce. Potom provede kontrolu toho přepisu, to znamená, může dělat opravy, může dělat anotace, podívat se, jestli je s tím výsledkem spokojený. Pokud jsem trošku zrychlý, tak potom ten systém má jednu velkou sílu, a to je, že ten uživatel ho může učit. Může spouštět procesy učení a zdokonalovat ty modely. To znamená, typicky, máte nějaký rukopis, nějakou knihu a s tím výsledkem nejste spokojeni. Dáte si tu práci, na prvních třeba 5 stranách ho opravíte. A potom to pustíte na těch zbylých 95 a těch zbylých 95 vám přečte. Už dobře. A nebo poměrně dobře. Takže to je velká síla toho systému, že on se dokáže učit. V tom je ta umělá inteligence, to strojové učení, že to není prostě něco naprogramované, nebude, pokaždé to bude, dokáže se to zlepšovat. Čím víc lidí ty systémy budou používat, tím lepší se ti trénovací modely budou zdokonalejší, tím lépe nám to bude číst i věci, které to třeba dneska ještě dobře neumí. Pokud jsem s tím spokojený, tak ten výsledný OCR přepis přenesu zpátky do toho pořádacího systému. Tam se na něho můžu podívat, nikdy needitovat, protože tady vznikne nějaký export v těch standardech, třeba v tom altu, kde vám říká, které slovo je na té stránce, na jakém místě, takže ten autoeditor je zbytečné implementovat do nějakého pořádacího systému a výsledek toho se potom zveřejní v digitálním archivu. Takže takhle je vymyšlené celé to kolečko. Co je obrovská výhoda toho systému, je, že ty technologie toho přepisu nejsou zaintegrované nikde
do těch stávajících systémů, ale je samostatný a přes nějaké API prostě komunikuje s jakýmkoliv systémem. To je obrovská výhoda. Tak, tu jsem jenom zhrnul nějaké jak ten postup prostě bude probíhat. To znamená, uživatel řekne, co chce udělat, potom to v tom systému zpracuje a už se to automaticky odprezentuje v digitálním archivu. Tak, tady jsem shrnul nějaké základní vlastnosti toho systému, já už jsem to vlastně vyjmenoval. Co další výhodou třeba toho systému je, že vy můžete na anotaci, úpravě toho dokumentu spolupracovat s více kolegů, že ho můžete vyzdílet konkrétním lidem a na těch opravách si můžete pomáhat. To je jedna velká výhoda. Jsou tam notifikace, když nějakou věc uděláte a ono to může nějakou dobu trvat, tak vám to přijde mailem, že je to hotové, nějakým proklikem přímo na ty záznamy a tak dále. Tak, pokud zbyde čas, já vám můžu nějakou krátkou praktickou ukázku toho udělat. Tady jsou jenom nějaké základní náhledy na ty obrazovky těch našich aplikací. Nevím, jestli to je vidět dost dobře, ale to je prostředí našeho proarchivu, kde stojím na nějaké konkrétní kronice a já mu řeknu přes nějakého menu, prostě udělej mi ten převod. Přijde mi nějaký mailík, na který si kliknu a potom se přihlásím do toho prostředí té aplikace toho ScribbleSense a tady každý ten dokument může mít několik stavů. Tady je třeba stav nový, to znamená, tam se mi přenesl název toho, co jsem udělal, se všemi těmi snímky, které obsahoval ten dokument. Potom, když vstoupím, mám to tady, potom musím spustit nějaký ten OCR převod a já mu řeknu, na základě jakého geometrického modelu to chci, to je geometrický model, který rozpoznává ty jednotlivé řádky a prostě ty oblasti v tom dokumentu, můžu jich mít víc a můžu i tenhle geometrický model trénovat. Potom tu máme nadefinované nějaké typy písma, takže mu řeknu, některé jsou univerzálnější, některé jsou prostě speciálnější, takže vyberu, jaký typ písma a potom jsou tam třeba jazykové modely, které můžou ještě ten přepis trošku zdokonalit. To znamená třeba v češtině, v němčině, v latině. Jo, může nám to ještě pomoct jako k tomu výsledné kvalitě. Tak, tady je náhled na to, jak vypadá úprava toho textu, takže tady on prostě si zdetektoval ty jednotlivé řádky, které odpovídají těm řádkům tady dole a on to nějakým způsobem přečetl. Pokud se mu něco nelíbí, tak mi to i barevně označuje, že tam si třeba není jistý a já to můžu, když je ten řádek potom zezelenalý, že ho odentruju, tak řeknu, tady jsem to upravil a všechny tyhle anotované řádky potom budou sloužit k tomu, že se ten model bude zdokonalovat. Že on se přesto přeučí, že já mu řeknu, tohle si udělal dobře, tohle můžeš použít k tomu, že zase budeš lepší. Tak, co tu máme dál? Tu věc ve zveřejnění v digitálním archivu zatím vám neukážu, to ještě nemáme hotové, na tom prostě pracujeme, ale takhle nějak to bude vypadat, že vy si zobrazíte nějakou stránku a vedle toho budete mít prostě strojový přepis. A budete moct v tom, když budete mít třeba kroniku a budete tam si najít, jestli se v té kronice píše o Františku Novákovi, tak tam napíšete František Novák a on vám potom označí to místo, kde se ten František Novák třeba v té kronice objevil. Může na tom být potom nasazené ty překlady, může být nasazené to čtení, můžou být ty sumarizace toho textu. To všecko je nějaká budoucnost, kde bychom rádi to posouvali, ale cesta od myšlenky do praxe bývá dlouhá. Takže ale víme, že bychom to rádi. Tak, můžu vám ukázat, jestli mám asi. Nějakou krátkou ukázku do toho našeho prostředí. Tak, tady mám nějaké testovací prostředí toho
našeho proarchivu, ve kterém ti naši archiváři dělají tu svoji práci. Tady stojím na nějaký kronice obce Huzová a pokud si ji chci převést, tak mám to zatím takto jednoduše tady udělané, že si řeknu, že mi má vytvořit nějaký požadavek na ten převod. Přijde mi nějaký e-mail s nějakým oznámením, to je jedno. Tady je prostředí toho Scribblesensu, kde se to prostě dělá. Tady já mám nějaké administrátorské práva, takže tady vidím všechny úlohy všech uživatelů. Nicméně já jsem si tady poslal tuhletu kroniku a můžu mu říct, já už ji mám zpracovanou, ale to je jedno, můžu to pustit znovu. A já mu řeknu, že chci udělat ten OCR převod toho textu, vyberu mu, to ani už nemusím, vyberu mu, že to je třeba moderní ruční písmo, že to je napsané třeba, teďka nevím, myslím, že to je češtině, a to je jedno, to ani nemusím vybrat. Tak vyberu, že to je moční a dám rozpoznat strany. Tady vidím stav toho probíhání, že to zařadil, vidím i takové ikonky na těch jednotlivých stránkách, jak se to prostě, že se to zpracovává, že se to dělá a nějakou dobu prostě musím počkat, až se to celé provede. A už vidíte, že už mi nabíhají, že už mi zpracoval 6 stran z těch 205 a tak dále. Takže já se podívám třeba na tuhletu stranu, to je zrovna, kterou už jsem anotoval, tyhle ty stránky, ale můžu vzít nějakou. Tady mám třeba. Na tom notebooku, já se omlouvám, to se hrozně, mám to strašně malé, hrozně špatně se to tu ovládá, ale tady mám nějaký vliv zejména na starší obyvatele, je na tomto řádku. Je to v pořádku, můžu to opravovat, anebo to odsouhlasím a je to hotové. Takže takovýmhle způsobem ti archiváři budou provádět nějakou tu kontrolu toho přepisu. Tam je to ještě věc, která je stále v nějakém vývoji, ještě doděláváme věci. Dneska, když jsem ještě se domlouval s kolegy, tak i na úrovni dokumentů bude vidět, jak je si jistý v tom přepisu. Bude to nějakým číslem vyjadřovat, že třeba tohle považuji, že jsem udělal dost dobře a tady u tohohle se třeba mi pověnuji. Jo? Jakmile to mám hotové, tak když se na ten dokument podívám zpátky, tak dalším krokem je, že řeknu, dokončil jsem to a změním jeho stav. On je teďka ve stavu už dokončeném, já mu ho ručně změním a řeknu mu, že vyexportuj mi tu ten přepis zpátky do toho systému, toho proarchivu. On se mě zeptá, jestli jsem si opravdu jistý, že to chci udělat a teďka vidím, že se zpracovává ta exportovací úloha. Můžu se tady podívat na ty exportovací úlohy, že tady probíhá. Mám tady seznam toho, co mi přišlo z proarchivu v těch importovacích úlohách, tak i v těch exportovacích. Ta exportovací úloha, tady vidím jedna věc, že je vytvořena a druhá věc, jestli už byla přenesena i do toho pořádacího systému. Takže teďka ještě nebyla, ještě se zpracovává. Jo. Tak je dokončena a tohle bude probíhat už potom bez uživatelského zásahu. Teď si to načtu. Vidíte, že se najednou úloha označila, že byla už tím systémem přijata a pro nějaký základní náhled, když mám nějaké přílohy, tady mám třeba tu stránku, kterou jsem si zpracovával, tak se můžu podívat na ten přepis. Tady nemůžu nic editovat, k tomu to neslouží, ale je to jenom nějaký pomocník. Tak
A to je vlastně jako celý ten proces toho zpracování a potom nastoupí všechny ty nástroje na to zveřejnění v tom našem digitálním archivu. Tak, to je vlastně všechno, co jsem vám chtěl říct a možná bude prostor na nějaké vaše dotazy. Jsem vám zapomněl říct, že se to celé nahrává. Tady byla taková malá pauza, aby jsme to mohli stříhnout, kdyby se třeba debata nepovedla nebo tak. Tak, máte nějaké otázky, poznámky, glosy? A už tam někdo svrbí rukavkou, že se neděje. Když jsem zapytala ten skrivasen, jste nějaká otevřená licence, nebo je to teda jakoby nástavba na tím, kterém jsem pochopila? Vychází to vlastně z té spolupráce s VUTčkem brněnským, ale je to komerční produkt. Takže jestli jsem to správně pochopil, tak tady to, co nám teď ukazoval, budou dělat archivář, nikoli badatel sám si. Archivář. A budu to dělat já jako badatel, jako kroniku a požádám o její přípravu. My to budeme do praxe zavádět teďka do těch běžných procesů těch lidí v druhé polovině roku. Vymyšlené to máme tak, že vždycky v každém archivu bude jeden styčný důstojník, který bude mít, a my jsme se rozhodli, že teďka pojedeme v první fázi opravdu kroniky, že to je takové badatelsky velmi jakoby zajímavý materiál a ten systém to umí velmi dobře číst. Jo? Bude tam těch uživatelských úprav poměrně málo, nutných. A budeme se snažit takto zpracovat všechny naše kroniky. Samozřejmě při různých pořádacích pracích, pokud bude něco badatelsky zajímavé, nebo typy archiválií, které budou zajímavé a do budoucna se to bude rozšiřovat, tak se to bude dělat už při těch pořádacích pracech. U nás to funguje tak, každý archiv má jiný systém zavedený, jak ty pořádací práce jako postupují a dělají se. U nás je zavedené už jako dlouhou dobu třeba to, že když máme materiál z našich tematických databází, typicky mapy, plány, fotografie, tak se vždycky digitalizují. Jo? Vždycky se digitalizují při tom pořádání. Tím, že my máme ty digitalizační pracoviště na každém tom archivu a odpadá nám složitá logistika těch věcí, tak se to dělá vždycky hned při těch pořádacích pracích. A tohle to bychom chtěli udělat obdobně, že hned při těm pořádání se to bude takto ocerkovat. Ty výsledky jsou rozdílné, pokud se jedná o prostý text nebo nějaký text, nějaký formulář? Zásadně. To, co jsme zatím zkoušeli, tak zásadně rozdílné. Například na matriky zatím téměř nepoužitelné. Jo. Takže, ale to je budoucnost, která, když se naučí, proto jsem třeba mluvil o těch sčítacích operátech, tam jsme nějaké pokusy dělali a tam vypadá, že by to mohlo fakt dobře fungovat. Tak, další otázky. Tady. Já se ještě zeptám o tom spolupráce s těma badatelama dál. Tam je to vlastně needitovatelný a pokud vy jste říkali, že byste ty badatele rádi využili vlastně k nějaké spolupráci, využívání, zpracovávání, nebo tak je tam prostě možnost třeba nějak, aby vám dal vědět, že ten přepis tam neproběhl správně, když bude studovat třeba jednu stránku nebo něco takového. Zpětná vazba, pokud si něco to nebude úplně. Tak jak to zatím máme nachystané, tak ke každé jakékoliv stránce zdigitalizované máme připravený jednoduchý formulář, který na těch stránkách po registraci toho badatele bude, že se tam bude vypisovat, tuším, pouze jméno, příjmení, místo, nějaká datace, nějaká poznámka. Takže do poznámky by mohlo se uvést cokoliv, plus přiložit jakýkoliv prostě třeba textový soubor, který a tímhle bychom to dostali zpátky. Že bychom uvažoval jsem o tom, ale zase jsme narazili na nějaké technické mantinely, aby i badatelé mohli nám některé věci z toho ocerka dělat. Tam jsme to technicky nedokázali vyřešit.
Takže spíš jenom opravdu nějakou prostou zprávou o tom. Víte, my jsme na to zvyklí. My jsme tu digitalizaci třeba hromadně s těma mormonama dělali na těch matrikách a bylo tam spoustu chyb. Ti badatelé nám dávali vazbu a my jsme to prostě opravovali. A bylo to efektivnější, než počkat na stav 100%, protože to byste asi nikdy neměli. Takže jsme to pustili, řekli jsme si, ten přínos je větší, i když tam chyby jsou a chyby prostě opravujeme. No. Když jsi říkal, že automaticky digitalizujete zpracování fotky, uvažujete o tom, že byste nasadili v budoucnu nějaký nástroj na rozpoznávání obličejů, jak popisoval pan kolega Kovička? Tady to je. Jo. Tady to je. Postupně. Jako jo, pokud se jednou jako nám otevře, víte, já mám tu problém, že jako mám nápady, ale já zatím vidím i tu realitu. Takže to je spoustu dalších serverů, dalších systémů, které musí mezi sebou nějakým způsobem komunikovat. Vy vytvoříte nějaká data, ale ty data musíte nějakým způsobem zase přechroustat. Musíte si držet ty zdroje a potom to nějak interpretovat. Takže jako já o tom uvažuju, protože určitě třeba rozpoznávání obličejů, na to ta umělá inteligence je šikovná. Jo, pokud má kvalitní snímky, tak dokáže rozpoznávat ty rysy těch tváří a dokáže nám říct, že ten člověk se vyskytuje tady i tady a může to být zajímavé. A nebo neumíme někoho poznat a ona nám jakoby napoví, že tohle by mohlo být toto, nebo tohle je tahle budova. Tak já se přesto zeptám, koordinujete nějak tu svoji práci s jinýma oblastními archivama, když třeba používají jiný systém? První dotaz. A druhý možná potom na oba, i na Petra do domácích řad, odkud berete, případně bereme teda latinu. Jo, takže dva udělané oddělení. První kooperace a druhá... Tohle je jakýsi pilotní projekt, který jsme zavedli na úrovni archivní správy a všech ostatních archivů se o tom mluví, ví se o tom, že něco takového děláme a zatím jsme první, který jakoby prošlapávají tu cestu a očekávám to, že ostatní archivy se časem do toho také připojí a tím, jak se do toho připojí víc a víc institucí a archivů, tak ty modely budou dokonalejší. Jo. A vy... Vlastně jaký Plzní taky připravuje, tak jako na to pracuje. A říkám, co jsem chtěl říct, no to se mi stává často. A ta druhá věc k latině? Myslíš jako... Jaký berete slovníky? Tak jsem říkal, Google to nemá ještě, Google to má takový jako všelijaký. Zatím experimenty jsme dělali s ChatGPT, protože ten to opravdu jako přepíše nějakým způsobem a vypadá to jako konzistentně. Jo. Ale samozřejmě zkoušel jsem to na třeba tiscích pár desítek let starých, ne na prvotiscích, dejme tomu. No tam bude právě další problém ještě s těma zkratkama, no. Ale a v archivu teda berete odkud? Latinu? My ji tam zatím nemáme. Nemáte ještě? Zatím ji tam nemáme. Ten jazykový model pro latinu zatím nemáme. Říkám, my jsme ve fázi ještě, kdy věci opravdu doděláváme, takže není to všechno ještě úplně dokončené. A k té kooperaci mezi archivy, tam je obrovská výhoda tohohle systému, že komunikuje přes API se svým okolím. Že to vlastně můžete nasadit kdekoliv a dokáže se spojit s jakýmkoliv systémem, že tomu vlastně nic nebrání. A potom i sdílet vlastně ty výsledky mezi jednotlivými archivy už je snadné. A jak to financujete? Byl na to investiční záměr, klasický investiční záměr a byla na to veřejná soutěž. Vlastně ta má otázka taky směřovala k té koordinaci, protože ta síla je i v tom, že třeba někdo dělá něco, druhý zase něco dalšího, ale jak jste říkal, jste sami taky. Je to jakýsi pilotní projekt a ono u těchto věcí, které jakoby nově vznikají, to nebývá jinak. Že vždycky někdo prošlapává prostě nějakou cestu a ona se u všech těchto nových technologií jsou 3 fáze. Já tomu říkám fáze nadšení, potom fáze vystřízlivění a potom fáze, kdy se ukáže, na co je to dobré. Takže ono je třeba všechny ty 3 fáze projít. Nelze je opomenout.
Já než posunu, jo, tak ještě. Já se jenom zeptám, z hlediska hardwareové infrastruktury používáte svoji infrastrukturu nebo nějaké cloudové řešení? Jak moc je to vůbec náročný na zpracování? Využívá to prostě sílu GPU, to znamená grafických karet. Je na to úplně normální server, který je nainstalovaný, přidal se jeden server. My jsme to nechtěli provozovat cloudově, chtěli jsme to provozovat u nás, ať by ty data zůstávaly veškeré u nás, nechtěli jsme je prostě poskytovat někde dál. Takže je tam, co já vím, jsou tam prostě 2 grafické karty poměrně šikovné, které to zatím jakoby utáhnou. A je možné to rozšiřovat přidání další karty, navýšíte prostě nějaké paralelní zpracování těch více volů. Jste říkali, že to je aktuální pilotní projekt, takže předpokládám, že to zatím neplánujete jako masově nasadit. Natančili jste, že vy teda počítáte s tím, že to budete dělat na všech pracovištích, to znamená na všech obecních archivech. To všechno, to, co jste teda teď nasínil, by jelo na tom hardwareu, který jste teď mluvil. Ano. Pořád by to zvládlo. Ano. To jedou všichni najednou. Ano. Já bych možná využil toho, že tady máme možnost nějaké meziinstitucionální synergie. Já mám 2 otázky a oni trochu se dotýkají jednak toho, co tady zaznělo už od Davida i od Jirky. Ta první, já pořád jsem na to koukal a přemýšlel jsem to, kde je ten uživatel. To bylo první, co mě taky napadlo, jestli je to teda jenom pro archiváře a pak je tam nějaký modul zobrazení. A já tady teda, alespoň jak to vidím, jako úplně jako 2 odlišné typy přístupu, jak být vstříc uživateli. Že jako archivum to předžvíkáme podle toho, co tušíme, že by ho mohlo zajímat, nebo máme zkušenost, že ho zajímá. Ale může se nám vlastně stát, že tu kroniku obce si nikdy nikdo neotevře, přestože jsme si s tím dali tu práci. V knihovně vidím, že to je jako možnost a můžeme ji v reálném čase využít. A opravdu mě, jestli se mýlím, ale aspoň to tak na mě působí. A druhá věc, a to jsme tady úplně neviděli, a vím, že to jako není, to přemýšlení nad tím, jak se to pak zobrazuje těm uživatelům. Kde tady máme jako uživatelsky vstřícný přístup, kdy jako si kliknu na ikonu, která je jako čitelná a nemusím jako uživatel pochopit ten systém, jak funguje. Tady jsem se nejdřív lekl, že jako uživatel budu muset pochopit hierarchii a zvolit si typ písma a poznat ty písma, pak jsem myslel, že to jsou archiváři, to mě uklidnilo. Ale jak je to v tom momentě, protože mně přijde, že tady pak ten uživatel jako bude už využívat jenom nějaký hotový produkt. Jestli můžete oba nějakou reflexi k tomuhle přístupu jako práce s uživateli. Protože tady předpokládáme to hodně cílené na uživatele zvenku, tady je to zatím cílené na uživatele jako ve smyslu archivářů, kteří připravují něco, ale ne, já jsem vám ukazoval prostředek vlastně té práce toho archiváře. Jo. Zatím nemáme totiž hotovou tu část té prezentace, takže tu jsem dneska nepředváděl. A ta část toho prezentování toho výsledku, ta bude hotová. A tím cílem je vlastně, ta cílová skupina jsou opravdu ti uživatelé toho digitálního archivu a tam jim chceme nabídnout celou sílu toho stávajícího digitálního archivu s možností vyhledávání a přidat tam ty prvky umělé inteligence k těm překladům, k té sumarizaci toho textu a k zobrazení vlastně toho výsledku, toho OCR přepisu. Tu myšlenku, zase jsme u té myšlenky, že by každý uživatel toho digitálního archivu si mohl říct, tak mi na tom spust ten OCR, tu jsem chtěl, ale tam jsme narazili na ty různé technické omezení. Já neříkám, že do budoucna se nám to nepodaří vyřešit, určitě to není proto, že bych to třeba nepovažoval za dobrý nápad nebo nechtěl to udělat, ale po té technické stránce se nám to zatím nepodařilo jako vyřešit. Takže zatím to bude probíhat ze strany archivářů k těm badatelům. Máme vlastně podobný problém, řešíme podobnou otázku, to znamená, jak uživatelům případně umožnit zlepšit to OCR. Ta původní myšlenka už je poměrně stará, v době, kdy ještě to pero vůbec neexistovalo, jsme si říkali, tak necháme je to jako opravovat ručně třeba a takhle. Ta myšlenka tam jako zůstala, ale mezi tím naskočilo to pero, který samozřejmě to OCR jako teď to, co je v digitálních knihovnách, tak ještě není dělaný přes pero. To znamená, že jsou tam věci, kde to OCR je podstatně horší, protože ještě jsme neměli tu kapacitu na to, aby jsme to udělali na všech těch stránkách. Jo. Takže jako nedivte se, když tam narazíte opravdu třeba v těch lidových novinách na rozsypaný čaj, protože prostě to ještě není.
Jo, to je ta realita zase, jo, že prostě to nějakou dobu zabere, než to nahradíme. Ale zároveň pracujeme na tom, abychom mohli vlastně umožnit těm lidem, aby něco opravili, ale samozřejmě ten první krok je, když už chce někdo něco opravovat, tak mu to prvně předžvíkáme tím perem znova, aby vlastně nemusel opravovat ten rozsypaný čaj, ale už tam opravil třeba jenom 2 překlepy nebo něco podobného. A uvažujeme tam o tom, že vlastně budeme držet jakousi historii těch OCR, jo? Že tam bude to první, co udělal ten stroj, a pak tam bude teda to, co udělal ten člověk, protože my samozřejmě zase nemůžeme se spolehnout na to, že ten člověk vždycky udělá dobře, to může být nějaký vandal, který naopak tam chce něco vnést. Takže tam samozřejmě už se ten uživatel musí přihlásit a podobně. No, takže řešíme z druhé strany trošku vlastně podobný případ a tam už potom záleží na tom, co budeme jako indexovat. Budeme indexovat to opravené, nebo to původní, co dělal ten stroj, nebo obojí a jak to vlastně jako vyřešíme. Takže opravdu tam těch technických otázek a toho, jak to tomu uživateli potom prezentovat, je víc. Ale jinak obecně s tím, že třeba to z toho archivu teď ti uživatelé nenajdou a potom teda tam bude nějaký uživatelský rozhraní. Jako my to máme v té digitální knihovně a řekněme, významná část je i volně dostupná, že ten člověk nemusí do té knihovny, aby se k tomu dostal. Ale na druhou stranu, jako je toho tolik, že aby našel, taky tam samozřejmě jsou věci, které třeba nikdo na to nepřijde, protože to vlastně nenajde, protože při položení těch dotazů, který položí, tak vlastně se mu tam hodí relevantnější věci a ta nějaká věc, která byla zdigitalizovaná, tak taky vlastně není nalezena. Ona potom může pomoct třeba právě při tvorbě těch jazykových modelů, které potom zase odpoví na otázku toho uživatele i se znalostí toho dokumentu, aniž vlastně kdy nějaký uživatel tu digitalizovanou knížku otevře. Přímě řečeno, on ani možná neotevřel tu tištěnou nikdy, jo, v té knihovně. Takže a ještě teda ta druhá otázka, která směřovala k té synergii, tam tak David nesměli já vím, že taky v Plzni něco zkouší, ale mě teď zajímá jako trochu jiná poloha. Samozřejmě těch nástrojů a modelů vedle pera je celá řada. Jestli existuje nějaká platforma, kde mohou tyhle modely kooperovat mezi sebou, protože samozřejmě je to takové předhánění, jako nám to jde na 80, nám na 88% na tomhle typu textu a podobně. Ale jestli je tady nějaká možnost sdílení, protože já si vybavuji, že my jsme měli taky projekt zase s naší fakultou informatiky, kde jsme nějakým způsobem se snažili taky vyvíjet něco na OCR starých edic, jako vlastně nestandardních textů, protože ty edice jsou jako trochu nestandardní texty, nejsou souvislé, jsou tam různé hierarchie a podobně. Jestli existuje něco takového? Jestli pero může od někud, já nevím, se inspirovat? No, inspirovat, určitě se inspirovat může. Shodou okolností teda pero, když se účastnilo nějakých soutěží, tak vyhrávalo. Takže vlastně, jako může a nemůže. Ale ano, jednak existují ty mezinárodní soutěže, tam samozřejmě se neúčastní všechny ty modely, nebo všechny ty systémy, protože některé jsou komerční, že, ty to třeba ani nezajímá, protože by se mohlo ukázat, že jsou horší, ale zase jsou v něčem lepší, protože musíme si říct, že třeba jeden z těch požadavků na pero je, aby uměl říkat ty písma, jako že tohle je tlusté, tohle je kurzívá a podobně, jo, utištěných věcí. Takže jako jsou věci, které prostě ty komerční systémy třeba už teďka umí líp, protože ten komerční systém klidně tam řekne, jakým je to fontem a podobně. Jo. Ale co se týče, řekněme, těch starých dokumentů, tak zejména pro češtinu, tak tam pero samozřejmě, protože je trénováno hodně na českých dokumentech, tak je v podstatě špička, která moc konkurenci nemá. Jo, takže takhle bych to asi řekl. Němci mají nějaký svůj projekt, který vlastně srovnává ty různé nástroje pro OCR, ale tam je to zase specificky pro tu němčinu, kde je to trošku jiný. Ono pero vlastně využívalo těch německých datových sad, který vlastně byly volně dostupný, takže to pero i tu němčinu zvládá celkem pěkně. A to je asi tak všechno, co bych k tomu mohl říct. No.
věděl, jak mám nastavit požadavky na test. Jakože tenhle typ písma, když přepíšete líp než pero, tak máte zápočet. Já nejsem archivář, takže tady jsem hodně na tenkém ledě a neumím úplně dobře. S kolegy jsme ty testy dělali, spíš nás to příjemně překvapovalo. I tam, kde jsme to nečekali, tak to přečetlo velice dobře. Takže spíš velmi pozitivní jako naše překvapení, že tam, kde to neumím přečíst, tak ten stroj mi opravdu to přečet, nebo mi pomohl to přečíst. No ta základní metrika je, že pokud to přečte člověk, ale tím nemyšleno člověk, který třeba umí zrovna ten typ písma přečíst, tak to většinou to pero přečte taky. Zvlášť pokud na tom bylo trošku natrénováno. Pokud by to, že dokud to neumělo kurent, dokud jsme to netrénovali na kurentu, tak to prostě neumělo. Jakmile už se to tam dalo, tak už to bylo lepší. Samozřejmě, že když jsme použili třeba německou datovou sadu, na té se to natrénovalo, tak to bylo lepší, potom se to ještě zlepšilo na tom, když jsme vzali české věci. Jo, takže tímto způsobem se to vlastně průběžně zlepšuje, ale můžu rovnou říct, že prostě třeba azbuka je problém. Jo, protože jsme to na tom netrénovali. Ale když jsme to zkoušeli, tak ono to teď prostě je ve stavu, že jako vizuálně je to hezký, ale ty písmena, které jsou jako shodný s latinkou, tak jsou tam ty latinkový. Jo, takže to stroj potom nepřeloží. Právě ta síla toho systému je v tom, že pokud máte nějaký kurent, nějaký rukopis, který prostě to nepřečte, tak tehdy to zlepšení bude markantní. Protože tehdy ho to naučíte opravdu na 100 řádcích a to zlepšení toho konkrétního natrénovaného modelu bude výrazné. To mě ale napadá tak, že je jednodušší v tom případě říct, jako v jaké jazykové oblasti a v jaké grafické oblasti se pohybujeme tomu systému, aby byl schopen jako lepších výsledků. Teď bychom čekali opak, že systém rozpozná, v jakém jazykovém a grafickém systému se pohybujeme. No, teď narážím na to, že s azbukou má problém, protože tam hází latinu. No, protože nebyl trénovaný na azbuce, protože vlastně jako se s ní potkal jenom výjimečně a spíš anekdoticky. Jo? Protože jsme neměli žádný data na to, jako aby jsme měli třeba rukopisní data, které by byly azbukou. Jo? Protože vždycky potřebujeme nějakou aspoň malou sadu, kde máme ty obrázky a ten přepsaný text. Nějaké otázky? Už já mám takhle řečnickou otázku, než ji položím. No, tak že ako si poradí ten systém, keď dostane vmiešaný jazyk? Tam vidím možnosti do budoucna zlepšování. Jsou modely, které jsou takové obecné, který dokáže hlavně třeba smíšené typy písma. Jsou úplně takové brutální zápisy, třeba spolku Šarafie, který na jednom řádku vám mění různé typy prostě písma. Tam prostě absolutně pohoří ten systém, prostě neumí to říct. Ale dneska jsme to zrovna s kolegy jako diskutovali a oni potom ví. A připravují prostě zlepšení těch modelů, že dokážou každý řádek zkoušet různými typy modelů. A tam, kde budou vědět, že se jim to, který model jim na to nejlépe zafungoval, tak ho použijou. Takže nejen na úroveň strany, ale i na úroveň jednotlivých řádků. Takže tam čekám, že se to bude zlepšovat. Ano, samozřejmě tam ještě ta druhá věc, že i ty modely pro třeba rukopisné písmo, tak nějakým způsobem umí i to tištěné. A naopak, takže když tam je nějaké třeba jedno slovo, dvě slova, nebo takhle typicky, je to třeba různé evidenční lístky třeba v muzeích, kde je půlka předtištěná a potom je to psané, jo? Nebo cokoliv tohoto typu, tak že to nějakým způsobem převede, byť třeba to není tak dokonalé, jak by to bylo, kdyby jsme se soustředili jenom na tu tištěnou část nebo jenom na tu rukopisnou část. Ale ten model, který je zaměřený třeba na tu rukopisnou, tak nějakým způsobem zvládne i tu tištěnou část dost dobře na to, aby to stačilo. No, tam bude větší problém prostě u nějakých prostě kurentů a švabachů a těchhle z těch, tam to bude mnohem větší problém.
těch sčítacích operátorů jako takhle přepsaná, že se to dá vyhledávat, jako jak velký? Čísla vám z hlavy vůbec neřeknu, ale ten projekt, který takhle probíhal, tak se ručně indexoval u velkých měst. Opava, Prostějov, nevím, které všechny, myslím, Frýdek, Místek a tak dále. Velké města nám dělala nějaká firma, která to opisovala. Ty menší města a obce, tak tam, kde už to je, třeba vím, že kolegové v okresním archivu v Opavě se tomu věnovali, že to dělali ručně, ale já čekám právě na to, že to naučíme ten stroj, protože to vezme strašně moc času. Prostě nás v tom archivu v Opavském je kolem 150 i s řidičema a všema, a i kdyby všichni to začali dělat, tak nevím, kolik let by nám to trvalo. Takže já čekám, že v těchto věcech by tam vidím velkou jakoby, možnost, co by přispělo prostě k těm badatelům, že to budou moct vyhledat toho Františka Nováka, nebudou ho muset jako ručně dohledávat. Takže velká města jsou takhle udělaná ručně. Co tehdy zaplatilo. Úplně zničíte kouzlo heuristiky. No, děkuji, Láďo, teď jsem úplně nahrál na tu moji závěrečnou jako řečnickou otázku. Nejdřív vám poděkuju moc za prezentaci i za debatu a uzavřel bych tuto řečnickou otázkou, co to vlastně znamená pro nějaké přístupy a strategie ve vzdělávání. Když se podíváme na překlady textů, anotace textů, excerpce textů, tak to je ten, tak jako pane docente pro nás, jo, si musíme něco vymyslet. Tak, děkuji vám za pozornost, děkuji kolegům za debatu a sejdeme se zde nad tématem historickým, vlastně jako jiných archivním květnu, a sice s Tomášem Veličkou, který bude prezentovat svoji knihu o meziválečném archivnictví.